Dneska šel výklad do mělý váhy a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Už nejsi tak naivní v nějakých záležitostech, nějakých věcech, jako kdysi. Někteří lidi a z vašeho okolí si, ty, co vás mají opravdu, jakoby opravdu rádi a je tam nějaký souznění s vámi, tak si, ty si toho všimli. Ale pak jsou takový ty jakoby pofidérní, zvláštní lidi, kteří si jakoby motají kolem vás jakoby, a ty právě jakoby si myslí, že jste pořád stejně hloupí, pardon, stejně pořád naivní, stejně pořád hloupí a že jim se to vlastně hodí do krámu a přichází určitá osoba s nějakou nabídkou, že by se vám mohl změnit život o 150 stupňů, kde byste šli touhle cestou, nebo že hlavně to nedělejte. protože to je člověk, který opravdu, mně to přijde jako taškář, tenhle ten člověk. Proč zrovna tohleto spojení taškář? Mám mi kouřený kufřík, kouřenou hůlku, mávnu, dej mi peníze a změním tvůj život o 150 stupňů. Ničeho nic, z nuly na 100. To je dobrý. A je to falešný člověk, je to falešný člověk jak bota. Já opravdu v tom jakoby umím nějakým způsobem chodit. Aby se ten člověk jako nedivil, že dopadne tak, jak dopadne, ale to už není vaše starost. Pardon, omlouvám se. Ale bylo to všechno v kartách, tak vám to jenom říkám. Naštěstí právě, vy tady máte svoje životní plány, vy už víte spoustu věcí, jak na sobě pracujete. A vy už právě tohle ty všechny, tyhle ty šejdíře, tyhle ty falešní lidi, co mají x milionů masek, do růžová, do bělá, do fialová, tohle to všechno vy už jste zažili ve svém životě. A protože na sobě tak strašně pracujete, tak vás nikdo nemůže opít jeho hlíkem, což je úplně super. Jen tak dál váhy. Pak mám z toho jakoby, mám z toho radost. Ten člověk to je slibotechná pevní třídy, jo. Ne. Do tohohle nechoďte, to je... To ten váš život by byl ještě horší, když před tolika lety, než byl. On by vás vrátil jakoby, ani ne do takové minulosti, ale jakoby... Hlubí lidi, ať hledat jinde, tady ne. Tady prostě nepochodí pán. Finančně se vám bude dařit. Vidím tady přerod. Vidím tady velkou, velkou vaší... Procházíte jakoby... ano, řešíte ještě jakoby nějaký, jakoby prostě nějaký jakoby důležitý zásadní věci ve svém životě. Ale s takovým už nadhledem. A víte, že to, co má přijít, prostě přijde. A tohle prostě... Tohle toto není. Ne. Já vám budu psát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu. Zase někdy příště.